Tak ano, přátelé, krásný středeční podvečer. Je tady poslední středa v měsíci a s ní také třetí, v pořadí už opravdu třetí, živá notečka. Tedy speciál pořadu na moravskou notu, na živou notečku. Což, jak mnozí už víte, a to nejen u svých rozhlasových přijímačů, ale vy taky možná na YouTube, protože přímý přenos už funguje zkrátka i v rozhlase, ale také vy všichni, kteří tady sedíte s námi v hale, v uvítací hale na Beethovenově ulici, uvítací hale Českého rozhlasu Brno, že je to zkrátka živý přenos tady od nás z Beethovenky pro vás, milovníky folkloru, lidové písničky. Zkrátka vy všichni, kteří jste s námi dneska třeba zaspíváte, vy doma možná i zatančíte. Od mikrofonu vás tady zdraví Monika Brinzáková, je tady Martin Kozlovský, v podstatě takový autor této myšlenky živých koncertů z Beethovenovy ulice. Je tady Jirka Plocek, režisér všech živých noteček a autor také pořadu na moravskou notu. No a dnes konkrétně vám představíme cymbálovou muziku souboru Májek. Takže přivítejte prosím potleskem Májek. Když se řekne soubor Májek, tak si představíte Luhačovické zálesí nebo Valašsko. My si ale dneska představíme jejich cymbálovou muziku, takže ten repertoár bude mnohem bohatší, ale samozřejmě o tom souboru a o spojitosti cymbálové muziky se souborem bude určitě dneska večer řeč. Já vám je za malý okamžik trochu víc představím, ale protože stalo se v notečce dobrým zvykem, že si tady všichni živě, krásně zaspíváme na úvod, naladíme hlasivky, nejenom muzikanti, ale v tomto případě taky naši diváci. Takže já poprosím cymbálovou muziku Májek o nějakou hezkou písničku na úvod. Potom sa ja o svú milú povíjem, potom půjdem na pána, co s náma zle nakládá. A ja pijem, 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 len z plného pohára. Potom půjdem na pána, co s náma zle nakládá. A já pijem, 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 len z plného pohára.
Tak přátelé, slyšeli jste a viděli jste dobře, cymbálová muzika souboru Májek z Brna s primášem Ondřejem Marholdem. Tak já jsem říkala, že když se řekne Májek, tak si představíte Luhačovické zálesí a Valašsko, a jak jsem se dívala do historie tohoto souboru, je jen o pár let mladší než já. Takže už vlastně v Brně působí, čekáte, že řeknu kolik, strašně dlouho. Tak, ale já přejdu a teď úplně netypicky, primář většinou totiž Ondro stává tam, tak jste mě trošičku převezli, no dobře, já jsem si tě našla, takže primář Ondra Marholt, já jsem řekla, že Májek už je tady dlouho, jak dlouho v téhle sestavě hraje vaše cymbálová muzika? Tady, jak nás vidíte, tak zhruba od roku 2010. Dobře, takže jste podstatně mladší než já a Májek, ale v každém případě nám prozrad něco ze zákulisí vaší kapely. Jak jste se sešli, jak jste se dali dohromady, kdo koho našel, kdo koho pozval, jak jste našli tuhle krásnou cymbalistku, vy, kteří máte obraz, taky i vidíte a tak dál, jak často zkoušíte, zkrátka těch otázek je spousta, tak něco prozrať z toho. No, tak to je dost složitý, nebo dost dlouhodobě to trvalo, než jsme se takhle dali dohromady, ale... Jakoby vlastně někteří jsme vyrostli v souboru Májek nebo Májíček a někteří z nás vyrostli v souboru Janošíček, taky brněnský soubor, a tak nějak jsme se prostě sešli, jak to bývá v hospodě. Tady to klidně můžeš říct, říkají to tady úplně všichni. Tak, folkloristi a muzikanti. Tak a stejně úplně. Jako... Všichni folkloristi jsme na tom stejně, já se mezi ně taky počítám. Ale zeptám se, jak je to teda se zkoušením, jak často 6 let fungujete, jestli dobře počítám, takže jak to máte teď už se zkoušením, už je repertoár uzavřený, jak často zkoušíte? Tak uzavřený určitě není. Když jsme byli všichni studenti, tak bylo snadné zkoušet i několikrát týdně, většinou jednou, dvakrát, a teď jsme rádi, když nám to vyjde jednou za týden. Ale vy teda pořád ještě jako studenti vypadáte. No ale nebudu vám sklánět poklony, protože jste tady od toho, abyste hráli. A vy se hned na úvod blízknete cigánskými melodiemi, jestli se nepletu. Je to tak? Uvidíme. Tak pojďme na to. Thank you.
Tak, to byly tedy cigánské melodie a la Gňouci z Opavy v podání cymbalové muziky souboru Májek. Já teda zase se musím tam probojovat za tím Ondrou, protože se chci zeptat na repertoár. Jak je to vlastně s výběrem? Tak teď jste začali něčím velmi netypickým pro moravskou kapelu, která působí v Brně cigánskými melodiemi. Ale jak vlastně vybíráte to, co budete hrát? Jaká je ta skladba toho repertoáru? Teď myslím cymbalové muziky, nemyslím souboru. No, tak určitě na začátek je dobrý říct, že vycházíme vlastně ze starých autentických nahrávek a záznamů určitých regionů a jde nám vlastně o ty odlišnosti těch regionálních stylů hry, kdy vlastně teda ten, jako tu folklorní materii v podstatě nepřetváříme do nějakých jako složitých úprav a orchestrálních jakoby kompozic. Ale to znělo až vědecky, Ondro. Já jsem se s tebe skoro taky teď orosila, protože Ondra je orosený, vy, kteří nevidíte po cigánských melodích. No ale dobře, ale ty kusy, které přinesete, ty konkrétní, byť tady nepřetvořené k obrazu svému, jak jsi řekl, krásně, mi tady pořád bouchám do houslí, omlouvám se. Kdo vybírá? Může přijít třeba basista a říct, ty Ondro, tahle se mi líbí, to zkusme zahrát a dejme to na repertoár? No určitě. Pracujeme takhle, nemáme žádného jako vedoucího. Většinou jako to nosíme, kdo co má nějaký návrhy a pak se to nějak jakoby, jako asi mám poslední slovo lidsky já, ale to jsem chtěla slyšet, kdo má právo veta, ale prosím vás, zatleskejte Ondrovi. Slíbil, že nebude mluvit v holých větách a nemluví v holých větách. Tak, ale my se teď přeneseme z těch cigánských melodií zpátky k moravským kořenům. Moje milované Horňácko, tak pojďme tam. Thank you.
holuba zastrelil vrabca. Chcel dívča urobiť, urobil chlapca. Dievčicu, škoda tej dievčice, žila nohavice. Šírňu, já su mala nedočíhnu. Jak ne na ňu pomožete, všetci za mnou polezete. Zagrajcár je malý krivák, zadává je hrubý nůž. Kdyby zbyla dobrá žena, byl bych ti dobrý muž. Taký kvik, jaký krivák, taký šmik. Hop! Tak to byl tedy Ňorkův Verbuňk a Starosvětská, tedy Horňácko v podání cymbálové muziky souboru Májek, primáš Ondřej Marholt. A vy, kteří nevidíte, nedíváte se na přímý přenos na YouTube, tak ještě možná popíšu: cymbálová muzika v sestavě prim, terc, basa, kontry a cymbál. No ale já jsem vám taky slíbila, že uslyšíte solové zpěváky, uslyšíte také sbory a zazní i gajdy. Ale já tady teď mám na interview malého zpěváčka a tím je Janek Kovařík. Janku, ahoj. Ahoj. Tak, my jsme si slíbili takové větší interview, pač Ondra je stydlivý, Janek není, protože Janek je z folklorní, z muzikantské rodiny. Tak Janku, prosím tě, ty tady máš mámu, taky táta samozřejmě muzikant, tak jak to je potom doma? Hodnotí nějak tvoje výkony, tvůj zpěv, kritizují nebo hodně chválí, nebo jak to máš doma? No tak jako říkají mi, co je dobře, co je špatně. Tak to tak bývá. A čeho je víc? Čeho je víc? Těch pochval? Těch pochval asi, no. Dobře, ale prozrať na sebe něco víc, protože ty nejenom, že zpíváš, a my to za chviličku uslyšíme, ale ty taky na něco hraješ a taky tancuješ, tak kde a na co? Hraju na violončelo, na smetance, chodím do florbalu, zpívám,
chodím do cymbalky, do nauky. Jo, počkej, tak ty jsi to vzal od podlahy, ale ještě je tam někde to tancování a to je Májíček? Jo, Májíček. No jak taky jinak, dobře. A písničky, když jsem se ptala na repertoár muziky, tak písničky, které tady zaspíváš, to si vybíráš sám, nebo se radíš s mámou, tátou, nebo s primášem? S mámou. Jak to je? Režisér, maminka a u nás ještě pan ředitel má vždycky pravdu. Takže Janku, co nám zaspíváš? Ligoce sa ligoce. Tak ať sa ligoce. Thank you.
Posloucháte naživu notečku, což je speciál pořadu Na moravskou notu a je to vlastně přímý přenos z budovy Českého rozhlasu Brno na Beethovenově ulici a dnes s cymbálovou muzikou souboru Májek. Vy, kteří jste trochu znalci folkloru, tak jste poznali, že v těch uplynulých melodiích jsme se přesunuli na Valašsko a taky jsme tam slyšeli hlas, který jsme dosud neslyšeli a pro ty, kteří ji nevidí, tak znova řeknu, že to byl hlas cymbalistky Jany Schejbalové. Já se jí taky musím něco zeptat, protože jsem to slíbila. Takže Jani, prosím tě, jak ty si vybíráš repertoár? Funguje to tak, jak Ondra říkal, aby nám to někdo taky potvrdil z té muziky, že zkrátka si vybereš písničku a řekneš Ondro, tak tohle bych chtěla zpívat, anebo to dostaneš prostě befelem? Je to určitě tak, jak Ondra říkal, že si můžeme vybrat, co chceme a on nám nemůže zase úplně rozkazovat, jak si myslí. Tak to rádi slyšíme a druhá otázka samozřejmě bude taková jako genderová, to já tady ráda pokládám, jak se cítí jedna holka v klučičí kapele, cymbalistka, ještě navíc takový krásný nástroj, nosí ti aspoň ten cymbal, nebo jsou to gentlemani, nebo máš nějaká privilegia, nebo naopak, musíš vařit a péct? No, většinou to nosí oni, pokud jsou na to schopní, zrovna v tu chvíli večerní. Ale jinak bych je jako za nic neměnila vůbec, já jsem mezi nimi spokojená. Tak já myslím, že to si zaslouží potlesk. Protože poznáme cymbalovou muziku taky trochu z jiné strany. Ale my tady taky za chviličku, protože vy, kteří vidíte, já to pořád opakuju, někteří nás jenom slyšíte, všechny vás moc zdravíme, ať už jste u radiopřijímačů, nebo na YouTube, anebo zkrátka tady s námi, tak se nachystal ženský zboreček, už za malý okamžik ho uslyšíme, ale v té následující sérii uslyšíme také Gajdy a uslyšíme hlas Michala Marholda, kterého poprosím, aby teď přišel za mnou k mikrofonu, protože už podle jména i my blondýny poznáváme, že má něco společného s primášem. Je to bratr, já vám to prozradím, já jsem si to samozřejmě zjistila. Takže Michale, prosím tě, jak ty ses dostal ke zpívání, k folkloru, do kapely, ke gajdům? Tak to je hodně... Nebo ke gajdám? Ke gajdám. Pardon, ke gajdám. Je to teda hodně otázek najednou, tak já to zkusím nějak zkrátit. Tak do folkloru jsem se dostal, nebo k folkloru, takže mě k tomu jak bratra přivedli rodiče, kteří nás od dětství vedli do souboru Májíček a tam jsme se postupně od zpěváčků, já jsem se tam dostal ke gajdám a tak. Kde jste ho schovávali, tady toho chlapa, co tak krásně mluví, že proč jste ho nepřivedli hned na začátku? Tak, samozřejmě, dobře jsi vybral i to slovo, řekl jsi vedli nás, já jsem čekala, že řekneš nás nutili zkrátka do Májíčku, tak už jsme tam zůstali. Tak je krásné, že vás k tomu vedli a my tě za chvíličku uslyšíme zpívat a já už jdu. Předškolských mládenců 12 pod Řičicu dali si dělati, na choře stolicu dali si dělati, na choře stolicu, na choře stolicu, aby v ní se dali dobrý panenek, oni vybírali dobrý panenek, oni vybírali. Zineček, ty mi slíš, že já ho mám ráda, já sa mu vysměju, stupňa mu na záda, já sa mu vysměju, stupňa mu na záda. Zineček, ty mi slíš, že já ho miluju, takovou onu,
bych na jablíčka, šel bych na jablíčka do vašej zahrady. Šel bych na jablíčka, šel bych na jablíčka do vašej zahrady. Ale já se bojím, že bys mě zradila, že by nemá kasa, že by nemá kasa, a rok nestačila. Že by nemá kasa, že by nemá kasa, a rok nestačila. Šel bych k vám, nevím kam, šel bych k vám, nevím kam, zarostl mě chodníček tulipán, zarostl mě chodníček tulipán. Šel bych k vám, nepůjdu, šel bych k vám, nepůjdu, zarostl mě chodníček leluju, zarostl mě chodníček leluju. Nad březůvkama sedí hrdlička, nad březůvkama sedí hrdlička, na bojně byla mého koníčka. Ej oves, oves, zelený oves, ej oves, oves, zelený oves, proč ty, mámina, proč plakala z dnes? Thank you.
Luhačovské pole. To je Bože pole, po něm sám prochází, potěšení moje, potěšení moje, který si dědině na dvě na tři míle, potěšení. Muzika souboru Májek v živém vysílání Českého rozhlasu Brno na živou notečku a samozřejmě jste slyšeli taky jejich mužský sbor. No a ta uplynulá série byla věnovaná právě Luhačovickému zálezí, což je tedy zásadní repertoár pro folklorní soubor Májek a částečně taky tedy pro jejich cymbalovou muziku. Já se tedy zase přesunu za Ondrou, za primášem a zeptám se, jestli teda opravdu to Luhačovické zálezí to je to gro, co považujete vlastně za svoje v uvozovkách doma. No tak pokud hrajeme souboru, tak určitě jo. A pokud? Zálesí a Valašsko, ale jakoby takhle sami vlastně hráváme toho daleko víc, protože nároky se začaly zvyšovat takhle různě. Jste zvaní takhle na živé vysílání Českého rozhlasu, no já to chápu. Ale když už si teda u toho, kde hrajete, nebo že hrajete i jinde, než s folklorním souborem Májek, tak kde vás můžeme vidět, potažmo slyšet? No ještě spolupracujeme s folklorním souborem Kéreš z Brna, což je vlastně maďarská menšina. Ti zpracovávají folklor z pomezí Maďarska a Rumunska, anebo Slovenska Maďarska. A ještě spolupracujeme vlastně s jedním sborem ženským, který se jmenují Ženy. Takhle hezky. Ženy. Kde zpívají, tam bych mohla se zúčastnit. No ale zeptám se někde pravidelně. Nemůžeme samozřejmě jmenovat, jestli je to nějaký podnik, tak abychom nemuseli potom tady společně vysypat peněženku a zaplatit za reklamu, ale je něco pravidelného? A jak to tam třeba na takových setkáních vypadá? Hrajete tam jenom vy, nebo se tam třeba nějak setkáváte s muzikanty z celého Brna, protože víme, že Brno je plné muzikantů? No, tak pravidelně hráváme na takovým muzikantským setkání v jednom nejmenovaném klubu tady za rohem. A tam to vlastně funguje spíše jako takový muzikantský jam, nebo že si může kdokoliv přijít zahrát s náma, nebo si zahrát i sám, nebo zatancovat. Nebo si zahrát bez nich.
nebo si třeba zaspívat. Takže jamuji i folkloristi, to jste slyšeli, možná je to pro vás, pro některé novinka. Já už tě, Ondro, nebudu dál trápit, ještě nám prostě představ, co vlastně teďka nám zahrajete, s čím se v úvozovkách s námi rozloučíte, pak si dáme ještě jednu společnou, tak co to bude to vaše, čím se ještě na závěr pochlubíte? Jako první zahrajeme Skočné z Kyjovského Dolňácka a potom zahrajeme zase něco podle staré cigánské muziky Giňovců. Budou tu konkrétně staré čardáše. Tak my se těšíme. Vždycky sa ně můj tatíček ženit káže, že ně bude na tom světě velmi bláze. A já bych sa rád oženil, kdyby ně on ženu živil, ale to ně můj tatíček nedokáže. Uderila druhá a ještě sa švarný šohaj po dědině túla. Túla sa on túla, nemôže trefiti, ja nechcem u kalánečka dveří otevříti. Šimla, na něm se délečko, ze samého stříbra, na něm se délečko, ze samého stříbra. Já šaty beru, kde vojáci mašírují, poznala milá milého, zavolala sobě na něho. Poznala milá milého, zavolala sobě na něho. Počkaj, milý, vykúpím ťa, za 100 zlatých dajú li ťa, ej, za 100 zlatých ťa nedajú, protože vojáku nemajú. Ej, za 100 zlatých ťa nedajú, protože vojáku nemajú.
Tak to byly cigánské melodie v podání cymbálové muziky souboru Májek a já využiju toho, že tady máme diváky a posluchače a my nemáme vždycky tak možnost se jich zeptat, jak se jim naše vysílání líbí. Tak já se omlouvám, že oslovím první řadu, jinak to nejde, do další se nedostanu. Jak se vám líbí ten nápad pořadu na živou notečku? No, je to dobrý nápad a líbí se nám samozřejmě. Takže tady už, já už jsem tady po třetí, tak... Takže jste rád, že si můžete zaspívat a vidíte, jak se říká ty muzikanty přímo. Většinou fandíme folkloru, zřejmě všichni, kteří tady jsme, takže se rádi podíváme na ty muziky brněnské, které tady hrají. Výborně, tak já vám moc děkuji za odezvu. Jak jsem říkala, vždycky rozhlas nemá to štěstí komunikovat se svým posluchačem. Já ještě pozvu Milana Zelinku, což je vedoucí souboru Májek, protože jeho se vlastně taky zeptám, jak to vnímají brněnští folkloristé, tedy tento nápad úžasný tady se nějakým způsobem v této krásné budově. Já myslím, že Jaromír Nečas by měl z toho radost, že Beethovenka opět zní a že tady hrají husle. Dobrý večer, já si myslím, že Jarin se na nás dívá a určitě nám drží pěsti. No a jak máš radost ze své muziky? Řekli jsme, že já to teda už řeknu, 42 let, že tady působíte v Brně a 6 let máte tuhle cymbálovou muziku. To je vždycky velká devíza, když soubor má, kdo ho může doprovodit. Já doufám, že kluci nespichnou, když řeknu, že se vypracovali a že jsou fantastičtí. Tak já si myslím, že to je potlesk. Samozřejmě Janíčku z toho nevyjímám. Jsem řekl kluci. Jo, zase genderově nevyrovnaný Zelinka, tak už běž, prosím tě. Kluci a holka, ještě k tomu krásně zpívá. Přátelé, než se rozloučíme, než si společně zaspíváme, tak já ještě představím tedy cymbálová muzika souboru Májek, primáš Ondřej Marhold. Zpívali vám Jana Schejbalová, Gajdoš a zpěv Michal Marhold a zpěv taky Janek Kovařík. Takže jim ještě zatleskejte. Tak přátelé, to ještě není ten dlouhý závěrečný potlesk. Ten teprve přijde. Tak to je off record pro nás jenom tady, co jsme přímo na Beethovenově ulici. No ale teď si dáme nějakou společnou zase. Tak pánové a dámo, máte to dneska za sebou. Zvládli jste křest pořadem na živou notečku. Naživo je to vždycky nejlepší, jak já říkám. Takže teď si naživo zase společně zaspíváme. Perina má štyri rožky, pod perinu štyri nožky. Perina má štyri rožky, pod perinu štyri nožky. Ej, javor, javor, javor zelený, bylej pod okénkom sadený. Ej, javor, javor, javor zelený, bylej pod okénkom sadený. Ráďa vidím oblečenou, ještě radšej vyslečenou. Ráďa vidím oblečenou, ještě radšej vyslečenou. Ej, javor, javor, javor zelený, milej pod okénkom sadený. Ej, javor, javor, javor zelený, milej pod okénkom sadený.
milí folklorní přátelé, ať už jste tady na Beethovenově ulici, anebo jste na našich vlnách, tedy na vlnách Českého rozhlasu Brno, anebo jste na YouTube, právě v tuto chvíli pomalu, ale jistě končí třetí živá notečka přímo z Beethovenovy ulice. No ale vy už se můžete těšit na tu čtvrtou a já už na ně v tomto případě pozvu, protože to bude 27. dubna, ale pozor, vyrazíme do regionu, takže nebude to z Beethovenovy ulice, ale já už prozradím, že to bude živě z Valašského Meziříčí, z krásné Gobelinky, já se tam moc těším. A představíme vám cymbálovou muziku Kordulka. Takže pokud chcete, můžete za námi vyrazit do Valašského Meziříčí, no a nebo zkrátka zdravíme všechny do Valašského Meziříčí a do blízkého okolí, aby tam za námi dorazili. Tak ještě jednou poděkuji, cymbálová muzika souboru Májek z Brna s primášem Ondřejem Marholdem. Děkujeme zpěvákům, děkujeme vám, že jste přišli, že jste byli opět úžasné publikum a vždycky nejhorší na závěr je, abychom si krásně popřáli krásný večer. Zase se uvidíme ne tady, ale ve Velkém Meziříčí a s vámi na našich vlnách opět někdy naslyšenou se těší Monika Brinzáková. Mějte se krásně, na živou notečku pro vás.